člověk je Michal, vítám vás u mého 10. vlogu a tenhle ten vlog bude o tom, že teďka se aktuálně nacházím ještě v Trutnově, ale za chvilku odjíždím do Kostelce nad Orlicí a tam v sobotu, což je dneska, takže to znamená 9. července, teďka je něco kolem 8 hodiny dopoledne, no tak zhruba za hodinku a tři čtvrtě až za 2 hodiny budu odjíždět do, jak se to jmenuje, do Dolní Moravy, vesnice Dolní Morava a tam je od prosince otevřena nová atrakce, která se jmenuje Stezka v oblacích, tak jsem se rozhodl tu návštěvu zpracovat do vlogu, takže tam budete mít a něco k té stezce, tak je to vysoký, výška sahá do 55 metrů, je to tam na vrcholu kopce, může to ustát vítr až o rychlosti 200 km hodině a pokud je krásný počasí, což na Lesko není, dneska je zatažíno, tak můžete ho tam tať vidět až do vzdálenosti zhruba 70 až 80 km. Takže je tam o tom tať vidět Brno, Nahradec, na Pardubice, takže tak. Jinak ta stezka byla otevřena v sobotu 7. prosince roce 2015, takže je to poměrně nový, takže něco málo kolem mezi půl a tři čtvrtě rokem je to starý, takže je to teda postavený ze smrko modří novýho dřeva, splení teda z ocele, klasika, aby to něco vydrželo, říkám, má to vydržet vítr až o rychlosti 200 km hodině. Tak jo, to by tady pro ten úvod bylo všechno a já se ozvu asi až budu před tou stezkou nebo někde blíž té stezky, tak jo, čili zase za momentík jsem tady. Jsem teda zpátky, tam je nahoře vidět už ta stezka v oblacích, teďka tady míříme teda na tu lanovku, takže se asi ozvu, až budu na hoře na té lanovce, až pojedu na té lanovce, nebo třeba až s ní vystoupím, tak jo. Já jsem trvala teda něco malinko přes hodinu a já se teda ozvu, až budu tamhle třeba nahoře u té stezky, tak jo, čili za momentík jsem zase tady. Tak jo, jsem teda zpátky, jako se teda nebyla tam ta lanovka, ale byla to až ta další, takže jsem ještě musel jít asi kilometr pěšky, takže tady potom je ta lanovka a tady se potom, jestli nechcete lanovku, tak můžete jít tam podél toho lesa až nahoru. Takže jsem teda tady, no, jak to tady vypadá. Nic moc vášního, a já se teda ozvu asi až budu nahoře, tak jo, čili za momentík jsem tady. Já jsem teda nahoře, protože jsem si, že natočím až cestu zpátky a se dám jít do timelapsu, takže vidíte, cestka v oblacích. Otevíráme na podzim 2015. Otevřená nakonec byla až 7. prosince 2015, byla to sobota, takže vidíte tu příjezd té lanovky, takže tam potom je ta samotná stezka, tak jo. Čili zase za momentík asi až u té stezky se ozvu, tak čili zase za chvilku. Janky tady pěkný výhled, jo. Pán třeba sem, tak celý malý výhled tady je. No, dáme na protější kopce. Taková sestavka, to nic, tak zase za chvilku jsem tady. Pěkný rozhled tady, to teda si musím nechat. Myslím, že tady je vrchol toho kopce samotného. Jo, jako se vidíte, tady teda pěkně fičí, tady je docela zima, takže tady teda budu mít jen, tady někdo pokážu, tady
50 korun jedna jízda. Tam to končí, takže tím budu chtít projet. Je tady to docela pěkný. Co to je? To je dřevo? Jo, to je dřevo. Pomaličku blížím k vrcholu, ale teda musím říct, že fučák tady je teda neskutečný. A to teda na chvilku to poznáme sami, on to skvěle nechá zapnutý. Tak už jsme tam nahoře, tam je stup nahoru, takže to se zase pokusí. Lanový centrum tamhle, vidíš, tam je ta věž. Jo. To možná něco takového bude. No, tak uvidím. Tak
Mě se nebojí, že mi to kolo z toho boku spadne. Takhle jako na tom boku. Já kůl, nemá jak spadne. Koukám, že asi docela věci jdou padat, jo. Co? Čepice tady jsou. No jo, teď babiš to taky odfouklo čepici. Ne, taky bez křiltovky. Mě zajímá, jestli se tady nějak třeba sbírají, nebo jestli tady prostě nechají vaše. Se kvůli čepici táhnu do takového krpálu. Ne. Mají napojení na ty, na sněžný děla. Mhm. Pětka. Já si myslím, že tady to bude ta modrá. Když jsme tam šli, nejeli tou vanovkou. Tady je tamhle někde zleva, ta modrá. Řekni tady to? Kla. A tam jsem nekřižoval vanovku. Když možná tadyhle. Ne, tady není modrá, to je nějaká zelená. A to je cyklo. To je cyklo, to je se žlutýma pruhama. Jako cyklo, no. Modrá, ale se cyklo, ne turistická. Já uvidíme. Mamutík, ten park pro děti. Mhm. Už jsem pomalu dole. Tohle pro děcka, to je tady pěkný. Mhm. Ani to není žádný nic malýho. No. Ale všechno tady nový, všechno to dřevo je čerstvý. Zábrady tě, ne, to už je asi starší, ale... A jednička před náma. Tady už je příjemný. Tady jo, oproti tomu vršku, kde byla zima. Hnedka na začátku, proto bych se třeba ještě zašel. Tak to dát? Dobrý. Tady. Tady to asi bude ta předposlední vstup, takže tady ještě nobovový dráze, tohle už je ta moje druhá jízda tady. Tam je nahoře vidět ta stezka v oblacích a tady ta bobová dráha, vede to až tam k lesu, potom to tady takhle vede okolo zase zpátky dolů. Tady to je ta moje druhá jízda, takže a tady to je zároveň už asi můj předposlední vstup a poslední už asi bude až budu zase zpátky v Kostelci vlastně. Začíná, takže tak no, říkám, tady ten vlog teda asi bude kratší než ty ostatní jsou kolem 3/4 hodiny, když ho tady budeme mít asi kolem 15 minut, takže no, uvidím, ještě už ani těch 15 minut to mít nebude. Nejco, každý vlog nemusí být hodinový, tak jo,
Čili to pro tohle ten okamžik bude asi zase všechno a já se ozvu asi až... Asi až v tom kostelci, no tak, čili za momentík jsem zase tady. To je naskok zpátky, tamhle u té budky je teda už konec, ale... Tohle mě tady dostává, ten se nám někdo oběsil. Tak, čili dáme teda u té budky konec, takže... Tak jo. Čili vážně teďka už asi až v tom kostelci, takže jo, takže za momentík. Tak já jsem zpátky a teďka už jsem teda asi v Trutnově, tam jsem to neměl moc času dotočit tady tu koncovou část, takže teďka je teda, to ruším až druhý den, čili to znamená, že je neděle, 11. července, teďka je něco kolem 6. hodiny večer nebo na večer a já teda doufám, že jsem tady ten vlog líbil, já jsem si to docela užil, ještě a ten vítr tam byl neskutečný, to se musí nechat, jakože tam nahoře bylo pavě tak kolem 10 stupňů, víc tam být nemohlo. Tak jo, a já se s vámi teda pro dnešek loučím, ještě jednou děkuji za shlédnutí, doufám, že se vám tady ten vlog líbil a zase někdy u dalšího vlogu. Ahoj.